Ahoj, Terko. Ahoj. Děkuji, že si přijala mé pozvání a těším se na to, že si dnes pohovoříme na téma blogování. Hmm. Jak vůbec v roce 2023 postavit blog nebo jak s tím začít? Co bys třeba doporučila? Já samozřejmě nějaké svý myšlenky mm. mám, protože digizínuju na digizínu, ale ty se svojí zkušeností copywritera a blogera a vlastně uh, tvůrce knihy, co bys lidem doporučila, jak vlastně postupovat, když si řeknou, tak já bych chtěl nebo chtěla začít blogovat. Určitě ne tak střeštěně jako já, protože to stojí spoustu času a, a je to vlastně nikam to nevede. Takže si hlavně rozmyslet, udělat si vlastně nějaký plán, strategii, než vůbec jako začít podnikat nějaké konkrétní kroky. Takže co chci vlastně těm lidem jako sdělit? jakým způsobem jim to chci sdělit, případně jak, jakýma formama jim to můžu sdělit, protože samozřejmě texty je jedna forma, ale jako my tady natáčíme, tak stejně tak jako um, může i oni na tom blogu vlastně natáčet videa, případně podcasty, že jo, to je hodně populární. Takže těch metod je spoustu, jak to téma, ty svoje znalosti uh, vlastně předat dál. Uh, určitě Takže, jestli nějak... můžu ti skočit uhum, do řeči. Určitě. Takže první je... Doporučíš řádně si promyslet, co chci světu sdělit. Tak. Případně jakou formou. A jakou formou. A ideálně nezačínat s velkýma očima. A nezačínat s velkými očekáváními. Ono to opravdu trvá dlouho. Bohužel internet je v dnešní době tak skoncentrovaný prostředí a tak konkurenční prostředí, že i když člověk přijde se skvělou myšlenkou... Tak v mnoha případech to je běh na dlouhou trať. Takže to je zase trošku doporučení ode mě. Bude to trvat. Opravdu to bude trvat a musíte vydržet. Musíte mít píly, výdrž a musíte mít konzistenci. Stále, stále, stále. Ale abych se vrátil k tobě. Ty mi doporučuješ teda vědět přesně co? komu chci sdělit. Co se týká toho, kde to vlastně blogovat. Máš nějaké doporučení? V dnešní době by šla asi jedině do toho WordPressu. Kdyby, jako, kdyby to nešlo o klasický blog, tak pak sociální síť, kde je ta cílová skupina, který to chce sdělit. Ale mhm. to už je další plánování a další zjišťování, a vlastně je tam k tomu další práce navíc. Takže pokud bychom se drželi toho blogu samotného. Mít vlastní blog. Mít vlastní blog, přesně tak, tak ten WordPress, protože to zvládne každý. A je to. Myslíš každý? My jsme třeba Nerdi. <laughs> S dobrým návodem si myslím, že každý, protože když vlastně člověk ví, kam kliknout, tak vlastně dokáže cokoliv, protože ono to je tak hezky připravený. Je to vlastně v češtině, to znamená, nemusím se učit žádný cizí jazyk, nemusím mít žádné technikálie, protože to je všechno graficky pěkně udělaný. Řekněme, i relativně intuitivní, když člověk není úplně technicky zdatný že si to dokáže vlastně naklikat sám a vlastně, řekněme, výsledky toho svého klikání eh, vidí během pár vteřin, takže když kliknu špatně, tak si řeknu, aha, tak tady kliknu jinak a to už je lepší, jo, že prostě to strašně snadno se s tím pracuje, snadno se napravují nějaké jako nedostatky případný a tak. Já za sebe teda doporučím také WordPress, protože za prvého znám, za druhý na něm běží Digizín a za třetí si myslím, že v poměru cena výkon je v dnešní době opravdu nejlepší WordPress na blogování. Pokud se budeme bavit skutečně o blogu a blogování, tak WordPress za mě je číslo jedna. Ale já bych asi možná doporučil si někoho najmout kdo vám to postaví, protože uh, i když pro tebe to je poměrně jednoduchý, tak ono už jenom uh, koupit doménu, uh, zařídit si hosting, to znamená, kde, kde to bude uložený a odkaď se to vlastně bude pouštět do světa, čili hosting, nainstalovat to správnou šablonu, která bude splňovat veškerý požadavky, ať už i nějaké požadavky na budoucí rozvoj toho blogu. Není úplně jednoduchý. Ono to jednoduchý je, ale musíte to znát. Pak je to strašně jednoduchý. Takže já možná bych doporučil, pokud někdo chce začít blogovat, tak aby a chce blogovat na WordPressu, aby si to nechal postavit ten blog. Je to velmi jednoduchý a nebude to ani drahý, protože je to práce tak na jeden, maximálně dva dny. To znamená, že třeba ze nějakých pět, deset tisíc korun se dá jako postavit profesionální blog v dnešní době na WordPressu. Pak vás by to ten stavitel měl naučit obsluhovat a v tu chvíli si už stačíte sami. To je třeba můj jakoby pohled na to, jak postavit blog v roce 2023. WordPress, nechat si to postavit, investice 5 až 10 tisíc korun, postavit, protože se tam musí zohlednit i právě optimalizace pro vyhledávače, nějaká čistota kódu a tak dále. Nechci do technikálí zabředávat, ale souhlasím s tím WordPressem naprosto. Nerdi, jako jsme my dva, to zvládnou si myslím sami. A pokud Lidé nejsou nerdi, tak doporučuji někoho, kdo zná WordPress, to prostředí a je to opravdu práce na jeden až dva dny. Máš pravdu, protože když se nad tím zamyslím, tak když jsem ten WordPress já jako stavěla, tak nad výběrem vlastně těch správných šablon a testování těch pluginů, tak mě to sežralo nespočet pracovních dnů, protože člověk <laughs> samozřejmě si říká, dělá to, co já očekávám, že to dělat má. No jenom, že pak tam chybí nějaká funkce, už to znamená hledat další nějaký jiný plugin, nějakou další jinou šablonu. Nedej Bůh, když ten poskytovatel toho pluginu z něčeho nic skončí, tak člověk je najednou plonkový, že jo? a tu funkci nemá tak. vůbec. Takže je to tak. Je to takový Lego, který se poskládá, ale bohužel nezasvěcení nevědí, kterou kostičku si mají vzít, protože tam jsou desetitisíce kostiček a z toho čtvrtina jsou opravdu kvalitní kostičky. Takže když to připodobním takhle, tak prostě Lego postavit není těžké, ale je těžké najít ty správné kostičky, z kterých to postavit. Je to tak? Tak jo, takže WordPress. To je super, že se na tom shodneme, protože si myslím, že WordPress opravdu je číslo jedna v blogování. On samozřejmě umí spoustu dalších věcí, ale do toho se dneska pouštět nebudeme. Tak, tak jsme si řekli, jak bychom třeba mohli v dnešní době postavit blog WordPress, nechat si postavit a pak už to hezky plnit obsahem. To jsme si taky řekli, co vlastně chceme sdělit, komu chceme co sdělit, ať už to chceme dostat ze sebe, nebo někdy v budoucnu na tom chceme vydělávat. A teď se dostávám k tomu, kolik času to zabere, protože někde vzadu je ta vidina toho, že pokud to chci dělat 10 let, tak by mě to asi mělo pak třeba i živit, protože neznám takový masochisty, který by <laughs> <laughs> dokázali 10 let psát a zároveň jako nic z toho nemít. Jo? Jako je to hezké hobby psát, ale <clears throat> málo kdo to vydrží takhle dlouho. Takže s nějakým výhledem toho, že někdy v budoucnu uh, to asi člověka má živit. Tak jak dlouho to trvá? Třeba prvních tisíc pravidelných návštěvníků měsíčně, pět tisíc měsíčně, deset tisíc měsíčně, x tisíc měsíčně, aha, teď už se to dá monetizovat a už to možná bude něco vydělávat. Jak dlouho to trvá, aby lidé věděli, že sundat růžové brýle je potřeba hned na začátku? Já si možná na jednu stranu jako troufnu tvrdit a trošku zabrousím do technologií, že to záleží na penězích taky trošku, protože jsem dělala projekt a tam jsme prostě rozjeli PPCčka, naházeli jsme tam prostě, jo, články normálně, já nevím, dva, tři týdně, a ono to frčelo a ty prostě, byl začátek projektu, uběhlo ani ne půl rok a ty tisíce lidí tam skákalo jako taky. Kombinovalo to se sociálníma sítěma a prostě už to vydělávalo brzo, peníze a vlastně to živilo dva copywritery a vlastně majitele. Takže jako, neříkám jako plnohodnotě, jo, prostě průměrná mzda z toho nebyla, ale prostě jo, nějaký peníze z toho byly, což je pěkný takhle brzo, ale obvykle to takhle jako určitě není a myslím si, že to trvá přes rok. Hmm. Protože ta tvorba toho kvalitního obsahu trvá strašně dlouho. Ta výdrž, ten čas, který tomu člověk musí obětovat, něco zabere. A samozřejmě to nemluvím o tom, když jako člověk jako přestane psát. Takže to, co vybudoval, zase že Google postupně začne jako zapomínat. Jmenuji Google, ale jakýkoliv vyhledávat hmm. záleží, kde to je indexovaný. A musí se začít ne úplně odznova, ale teď to sám víš, jak, jak se umí jako pracovat. Takže to je běh na, běh na dlouhou trať. a. Rozumím. Když teda. Trošku to rozdělme. Když teda se budeme bavit o lidech, kteří chtějí blogovat, ale nechtějí do toho cpat průběžně nějaké peníze, nebo si zmínila PPC, víš, Maria, co to zase je, PPC? Dejme to stranou, PPC reklamu, a představme si, člověk nechá si postavit 5-10 tisíc korun blok, začne psát, ví, co chce psát, ví, komu to chce psát a píše, píše, píše. Jak dlouho to může trvat? A kolik toho má vlastně napsat? Protože jsou nějaké obecné doporučení, píšte tolik a tolik článků týdně, ehm co ty bys třeba jako znalá copywriterka a úspěšná <laughs> několikanásobná blogerka <laughs> doporučila lidem, kteří chtějí opravdu začít. Dobře, budu psát, psát a postupně něco se bude dít. Podle mě je to strašně těžko takhle hází od oka, protože ono to záleží samozřejmě na oboru, o kterém píšeš. Některý obor vyletí hned, protože různý parametry jo, na to mají vliv, ať už cílová skupina, jak jsem říkala, ten, ten obor, i období, kdy člověk vlastně začne psát, protože já nevím, když o Vánocích začnu psát o tom, jak namalovat vajíčka, no tak jako asi to moc lidí číst nebude, že jo, to je jeden z příkladů, takže jako i vytypovat to časové období hmm. pro určitý specifický témata, Takže u někoho to bude rychlejší, u někoho pomalejší, ale rozhodně platí jako rovnice, že když tam člověk investuje ten čas, to úsilí v té určité kvalitě, tak ty výsledky se časem musí projevit. Jako to je zákonitý, když člověk něco dělá, tak vždycky to má nějakou odezvu. Takže jsme se shodli na tom, že to nějaký čas zabere. Já ze své zkušenosti třeba si myslím, že ať už je jedno, jaký je to téma, tak se budeme pohybovat v řádech měsíců. Třeba jednoho roku až třeba dvou let, kdy, než se to rozjede. Takže není opravdu jako pro každýho snesitelný rok psát a vidět, že se skoro nic neděje. Ono to samozřejmě pomalinku nahrůstá, ta návštěvnost. Pak je za druhá věc, nejenom návštěvnost, ale i retence, udržení těch čtenářů, případně diváků nebo posluchačů, pokud do toho přidáme ještě i e, vlastně vlogování nebo podcastování, který může být součástí právě moderního blogu, tak je to opravdu v řádech jednotek měsíců až, až nižších jednotek roku. Takže asi by mělo tady zaznit, že lidi se musí... E, obrnit velkou trpělivostí a důsledně pravidelně blogovat a nevyhořet u toho. To je aspoň můj takový názor, protože uh, není to jednoduchý. Zabere to opravdu spousty času a spoustu práce rozjet blog. Rozhodně. A udržet si tu motivaci právě, jak jsi říkala, si říkal, když se nic neděje. Tak. Ale zároveň je potřeba říct, že, že pokud to člověk dělá opravdu správným postupem, tak je to takový jako sněhová koule. Začne to jako malý, nic se neděje, hrozně pomalinku to roste, roste a, ono to, a pak to najednou začne růst rychlejc a rychlejc a pak se to dá i zajímavě monetizovat, speněžit a vlastně z toho hobby může pak vlastně být i třeba zaměstnání nebo opravdu pravidelný eh, příjem peněz. Aspoň tak já to vidím, u několika klientů to mám odzkoušeno a u sebe to sám taky vidím. Jestli mi to potvrdíš i ty je to tak. Je to tak. Je to tak. Je to tak. Takže vydržet, vydržet. A nemyslet si, že to bude za jeden dva měsíce vydělávat velký peníze a že tam budou chodit sta tisíce lidí. Jo, já se budu volat na pláži mezi tím, že a... <laughs> je to tak, podnikání z pláže to opravdu není. <laughs> Ale je potřeba říct, že krom teda toho, že člověk musí vydržet, tak samozřejmě i to téma a kvalita toho obsahu a těch informací, případně nějaká zábavnost, tam prostě musí být. Protože blogů, jako všeho ostatního, je na internetu plno a je to extrémně konkurenční prostředí. Tak. A jen pár se jich vlastně odlišuje právě tou kvalitou a tím obsahem. Tak. Dejte odběr, aby vám neuteklo další video, ve kterém budeme přinášet rady ohledně podnikání.